máme tady čtvrtek. Dámy a pánové, přátelé, já vás zdravím, vítám vás u dalšího dílu Školy vaření. Jak jsme minule nastavili, tak každý díl teďkon si k sobě budu brát jednoho lektora od nás Fine Food Academy. Nově, jestli se zaregistrovali, doufám, že jo, jsme taky udělali kuchaře do domu. To znamená, že budeme vařit přímo u vás ve vaší kuchyni. Jeden z lidí, který budou jezdit dělat věci k vám domů, je můj kamarád, kolega ode mě ze školy, Petr Lambert. Petře, ahoj. Ahoj. Petr pro nás dělá sushi, jezdí až z Prahy. A dneska bychom si mohli říct něco o tom, jak dobrý sushi vypadá, a potom si dokonce ještě nějaký udělat. Jdeme na to. Petře, s čím se nejčastěji setkáváš jako chybu u sushi, když takhle z profi pohledu? No, nejčastější problém, co je, ať už je to v sushi ze supermarketu nebo z nějakých těch restaurací, že je tam strašně moc rejže. Jo, velká vrstva rejže a uvnitř skoro nic. To je takový ten největší problém. A u nigiri, což je takový ten malý váleček rejže s plátkem ryby na povrchu, tak tam je problém ten, že je tam strašně zase moc rejže a tenká ryba, mnohdy průhledná, že je pod tím vidět wasabi, anebo i ta samotná rejže. Takže prakticky člověk se nají akorát rejží a ty suroviny, které by k tomu měl mít, prakticky nemá. Nemá. A co, když jsi začal suroviny, tak ideálně asi tak rýže znám já několik druhů, od rýže na suši, která se tváří po všelijak. Jaký by si doporučil, nebo suroviny obecně, jako je nějaký měřítko na to, nějaká rada, jaký suroviny vybírat, jaký kupovat? Tak neznamená vždycky to nejdražší, že je nejlepší. Mnohdy to nejdražší stojí v těch obchodech nejdíl a už to je prostě vysušený nebo prostě nějakým způsobem to stojí moc dlouho a už to bych nedoporučoval. Takže nejlépe kupovat něco, co se často kupuje, co se často točí. A u té rejže kupovat něco, co se jmenuje nějak svým jménem. Něco, co má svůj vlastní název, nemenuje se to jenom suši rýže nebo rýže na suši, ale má to nějaký svůj název. Zeptat se člověk může ve své oblíbené restauraci, co používají za rejži, třeba většinou si myslím, že mu to řeknou, někde budou dělat obstrukce, ale mnohdy můžou říct. A jít prostě po tom konkrétním názvu té rejže. Ne kupovat něco, co se jenom nějak jmenuje, že to můžete použít na suši. Když si budu kupovat ingredience na suši jako takový, tak určitě podle mě jsou řetězce, které toho nemají až tolik. Už, nebo v dnešní době něco už mají, ale ne takový výběr, že řeknu nakládání řetkve a tak dále. Můžu si asi koupit i třeba ve vietnamský večerce, ne? Když to takhle, mně se samozřejmě snadno řekne, kupte si to tamhle a tamhle, že v Praze třeba těch obchodů je spousta. Ale takhle, nebo aspoň nějaký, ano. Ale takhle, když se vyjede mimo Prahu, tak je to s tím horší. Takže samozřejmě mnohdy buď v těch velkých řetězcích nějaký asijský koutek, nebo i u Vietnamců se dá samozřejmě sehnat zajímavý zboží. Takže člověk hold musí vzít za vděk tím, co má někde po okolí ke koupi. Teď bych sem tě využil, když už tady Petra máme, udláš nám něco na ukázku, já mám hrozný hlad mimochodem, tak bychom něco ochutnali. Něco málo, nějaký základní rolky bych ukázal, přesně, pár tak. Nigiri můžu ukázat, uděláme si jednu obrácenou rolku, ať to je takový ten americký styl, jasně. A nějakou tenkou rolku. Tak pak nám popíšeš, ten klasický co jsme udělali, styl. Jdeme na to, mrkneme se, jak to má vypadat. Thank you.
Máme to tady. Peťo, co jsme tady vytvořili, respektive ty? Tak tady to jsou maky, takzvaná teda rolátka. Tohle to je kalifornská rolka, California maky, se všichni znají. Okolo je nasypaný sezam, uvnitř je japonská majonéza, okurka, avokádo a surimi maky, takzvaná krabí tyčinka. A tyhle tý rolce se teda říká japonský uramaky, jako obrácená rolka. A tohle to jsou hosomaky, jako tenký rolky. Tady je sake maky s lososem, ošinkomaky s nakládanou řetkví takuan a tsukemonomaky s nakládanou okurkou. Tohle to taky jako na kaši. Může být, ano, jasně. Tady jsou nigiri, to znamená, jak se většinou popisuje, takový ten malý váleček, rejže s plátkem ryby na povrchu. Sake aburi, ožehnutý losos. Tamagoyaki, nebo tamago nigiri se jmenuje tato nigiri a tamago yaki je to, co je nahoře na tom, to je vlastně vaječná roláda. Ama ebi nigiri, jakoby, říká se sladká kreveta. Iwashi nigiri, to je se sardinkou a tady to asi každý pozná, ebi nigiri, krevetka. To jsem, kdo by nepoznal ebi nigiri. Máme výhodu v České republice, zatím tu žádný nikdy nemáme, ale nikdy nevíš, kdy sem přijdou, je plná Evropa. Každopádně díky moc, že jste se dívali. Petr Lambert, můj kolega ze školy vaření a z kuchaře do domu, díky moc. Buď tady na TVJ, anebo kdyby náhodou jste nás nechytli v televizi, jak www.tvj.cz, budu se těšit na internetu, mějte se fajn. Ahoj. Ahoj.